Dobré ránko, ne, pánové. Začíná nám další den. Vlastně poslední marocký. Zítra bude už on přijet. Tak. Ubytování super. Bylo tady klid relativně jako. Jednou jsem se teda jako vyděsil, protože obrovská rána přímo pod mým pokojem. Obrovská. A nějaký týpek měl rudlík a dával něco do auta, jo. Je to těžkýho, velkýho, nevím. To byla rána jak prase, říkal, tyjo, to mi někdo schodil motorku z 10 metrů normálně. No a naštěstí tam dával, nevím, nějaký sud nebo co, prostě nevím, jo. Víš jak ne. No a je bordel tady. A jinak tady byl klid. Čistý okna, skoro nikdo netěsní. A to nevadí, máte nějaký benzínku, ale toto je benzínka, ne pánové, kukni se na to, toto je benzínka, ale. Oni tam připojí k tomu asi sud s benzínem a pak to takhle tady prodávají, to je hustý prostě, no. Tak, jinak každopádně teďka je nějakých 22 stupňů, což je jako docela chladivé, takže si na sebe vezmu určitě bundu. Na druhou stranu já mám teďka hlad, páč jsem si tady nedal snídani jako za přítplatek. Jinak dneska ráno mi houkal alarm na motorce, jak jsem se malička to jako vyděsil, jako jo, malička to. Naštěstí tam jenom paní jako zametala nebo vytírala, no. Jako třeba doleva, no. Myslíš, že to tady dám asi doleva nebo ne, borci? Já to vidím tady marně, co ty na to? Tady to vidím dost marně. Zase tady všichni troubí, kámo. Jinak dneska mě čeká Casablanca a Rabat, jo? Tady dělají co borci. Já bych se musel tady otočit nějak šikovně. Půjde to nebo nepůjde to? Půjde to nebo nepůjde to? Řekně, já otočím tady, hele, jestli to auto pojede, já to otočím, ale. Pojď brouku, pojď brouku, pojď brouku. Hele, co? Já budu blikovat, teď mě aspoň někdo vidí. Hele. Dobrý. Já to samý jsem si vyděsil, kámo. Jsem se brutálně vyděsil, jak jsem viděl periférně ten bílý mega velký flag, tak. Ať to je asi divoký tady, hele, jako nevím, jak on tady člověk vyhejbat, uhejbat. To byl asi kruháč, já fakt nevím, to je chladí to. Jinak teda motorka je brutálně zašvíkaná, já nevím, co se tady odehrávalo prostě, jo. Ale jako kdyby tady pršelo, ale tady nepršelo podle mě. Já jsem nic neslyšel, neviděl, žádný louži nikde nevidím. Tak jestli tam někdo něco nelil z okna, já fakt netuším. A motorka je celá zašvíkaná, jako kdyby prostě pršelo, no. Strašný. Trošku jsem si utřel nádrž, tak decentní, abych to jako nepoškrábal od toho písku, že jo. Potřeba bych to pořádně umýt. Jsem, že teda trošku rozespal, jak se omlouvám. A jelikož tam nebyla snídaně, tak jedu na snídaní do Mekáče, prostě prdím na to a jak si teďka výjimečně dám. No ale jinak jsem byl všude Marrakeši, ano. Všude v Maroku jsem měl snídaní v hotelu, mají to celkem dobrý, ale tady jsem prostě jsem nechtěl připlácet, říkám, že jsem jak si jednou taky nedám. Příští ubytování je v klasický hotel, pěkný, takže tam je to zase ze snídaní, tak porcí. Maroko, Marrakeš. To byla včera divočina, to jsem nechápal, tyve. To jsem včera fakt nechápal. Tam bude červená, jo, tam bude červená, kámo. Hej, mě bude auto zleva, kámo, dáčej, tam máš té červenou, kam pospícháš. Jo, já jsem si říkal, proč se cítím tak divně. Ne, že bez té bundy, ale bez těch rukavic. Doufám, že rukavice mám, víš kde. Ale borče, já jsem taky nacpil, jako jo, prostě nahluvá tam prostě, borcí, jako se to dělá. To mě naučili výborci. Jo, kufry jsou zavřený. Hej, troubí skutři. Ať se díví, jak někdo sejme tady, jo. Ať se dobře díví, jo. Hej, to je nějaký divoký tady, hele. A pryč odsaď, kámo, pryč odsaď. Já nevím, jestli mám dávat někomu přednost vždycky, nebo co, já nevím. Nebo to je prostě jako tady, jako, kdo je rychlejší vyhrává. Ale fakt je lepší prostě kopnout tam tyhle jedničku, dát plný kotel a zmizet. Fakt nejlepší možnost, nejlepší jako. Bracha na asfalt, kdyby to náhodou uklouzlo, já tomu tady moc jako nevěřím, že jak máš tady všude písek, tak jako je to takový dost divoký. A to ne, dá se mě dohání to dáči, ale. Tak jeď někam brouku, no tak jedu já, hele. Ježiš, to je divoký. Prostě pryč od nich. Teďka jedu jakoby po hlavní silnici, jo, že prostě nejedu blízko k tomu centru, abych se tomu prostě fakt vyhnul. Já nechápu, že jsem jako včera do nikoho, nebo respektive nikdo do mě nenaboural, jo, takže jako nechápal jsem. Já jsem nečekal, že tady bude ta dáči ještě tady to jako.
Červená, borci, červená. Tak. Nějaký skuter, jo, pár jich tam je. Borec asi ví, jak na to tady. Já si počkám na zelenou, ale... No, to je jistější tady. Tyka, podívej těch skutrů, ty blá. Podívej těch skutrů. Úžasný pohled, ty ve. Nějaká dlouhá tady červená, ty ve. Hodně dlouhá červená tady. Tak, pozor. Pozor. A závody, já pánové! Jo, tam padne prostě zelená a všichni vypálí, tyhle, to je prostě fenomenální. To je fenomenální. Já dneska bych chtěl vyjet opět Atlantský oceán, teda. Zase. Když se nějak práší, jo. Že tady někdo práší, že tady někdo práší, jo. Tak to se pak nedělím, že se tady práší. Za mnou vpravo, za mnou vlevo něco, hele. Dávej si na to bacha, kámo. Jo, to je prostě šílený provoz tady, šílený. Co zprava, můžou tam skutry? Bacha, tam jde chodec? Ne, to je skuter, vole. Tak, rovně, tomu to nějak nejede, hele. Tak, a tam na konci doprava. Rovně. Je tady blikáška, určitě. Rovně doprava, hele. Bacha, tady napídí auto zprava. Ty fuj, ty mi to nemá, ty mi tady málem vzal, hele. Borec, tyhle, ten se toho nebál, jako no. Bacha na kufry, kámo. Já s tím už asi mafrem, vidím tam kudlový. Kdyby tu ten borec popojil, tak abys tam i vešel. Ten borec kouká, odkaď sem. ale. Já potřebuji tady doprava, ale doprava a pryč, jako. Kdyby tady borec to nepřekážel, když by tam dávno byl, hele. Cajk, přežili jsme, ne pane, přežili jsme. Jako první takovej docela big crash tady by byl. S tomu pidi dodávkou, tyve, to bylo dobrý tady, jako. Jak to tam poslal, tyve, frajer, tyve. Tady nepouští chodce, asi máš stejně červenou, nebo ne, kámo. Nebo tady chodíš jak chceš. Asi jak chceš, spíš co. Tak, tady se fakt malinko uklidnil provoz, takže bomba. Je máte plný marocký autobus, ty koukni na to. Mě brutálně narvaný. Borcí bacha. Hlavně, ať se tady nic nestane, hele. Hlavně, ať se tady nic nestane. Tak, dobrý, ne? Já bych řekl. Trup na mě, kámo, odpím tě. Tak. Ten mek je až nějak daleko, ne? To mi přijde, že jsem tam byl včera rychlejš, tedy. Normálně. To mi přišlo, že jsem tam byl včera rychlejš, tedy. Kufry máme. Jsou odřený, kámo. Já jsem se dívá na telefon, tady borec, hele. Je to jedu správně, ty, u toho mekáče, tedy. Já vůbec nevím, kámo. Já bych je zase rovně, ale. Tak, jedeme mekáč, tě. To až tam, jo? Aha, ne, pánové, já jsem tam ty mekáč již neuložil, víš, to je ten problém asi. Jedeme červenou. Ne, jedeme zelenou. Kde jsou všichni, co troubí zase? Jo, trošku mi z toho tady šasi šíbe, ne, pánové, tady máme zrovně, jo. Tady asi ani dobrý nápad použít řídka. Rovně a doleva, jakoby tady jedu, jo. A doleva, jakoby, jo, tady. Nazdar borče, neboj se sem tady, hele, tady ten bliká, hele, tady máme sejme tady. Tak, dáme se do toho levýho, ten je právě trošku bezpečnější, dáme tam za dva, to je taky bezpečnější rychlost. Tady bacha na autobus, bacha na auto. Tak. Tady mezi autama, hele, na férovku, tady doprava, zase doprava, dopravíčka.
Prostě jedu tady bomby na Japánové, tady doprava nebo ještě ne? Tady doprava, hele, bacha chodcí, tady bacha chodcí. Tak já vás tak nějak decentně pustím, jenom dva, ale pustím, jo, jenom tebe a tebe, hele. Tady hulka na skutru, bacha na to. Rovně, rovně, a tady je kruháč. Před náma jsou asi policajti. Před náma jsou asi policajti. Taky bych chtěl asi na červenou. Máte tady dáčie, jako. Nějaká lepší výbava aspoň. No, vidím tam rádio. Ten tady bliká doleva, ale všichni. Já jdu rovně, ale kámo. Já jdu rovně, kam jdeš ty? Já chci jet rovně, borče. Já chci jet rovně, bacha, tady někdo neskřítne tady. Já jsem slyšel nějaký rachnutí, bouchnutí. Teď mám, se to naboural, hele. Teď mě naboural. Teď se asi kvůli mě tady všichni nabourali. Protože jak jsem prudce zabrzdil, tak týpek za mnou zabrzdil z těchto, ale bohužel slečna do něho nabourala. Tak to mě mrzí. Tak to mě mrzí. Já, pane, já chci pryč odsaď. Já chci pryč odsaď. Teď jak jsem viděl ten crash, tyve, tak chci pryč odsaď, tyve. Tady jsou ty pruhy taky nějaký divný, hele, tady, ale. Jedu rovně, já jsem docela jako v blbým pruhu, kámo, tady. A potřebuji, mě tady dodávka tady viděla. Ten mě nepustil, dívej se, jo. Jo, ty týpek jede sem, hele. Lacha, borcí. Ty krásu, to je... Ale vidím mekáč. Zaplať pambu, jedu správně teda. Motorka nepřišla k úhoně. Kufry mám všechny, kámo, nevodřený, tyhle, to čumím. Bacha, skuter. Tady jsou nějakýhle cestovatele tam byli, hele. Cestovatele. Nevšiml jsem si národnosti, nevadí. Ale byly to každopádně velký motorky. Bacha, skutry, něco dobrýho, cajk, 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 tady je stejně červená, cajk. Dívej, to je divočina tady. Tam padla něco divného, čověče, jako. Ani zadit z toho nevím, kámo, už. Tady bacha, chodkyně, nepouštím, sorry, jako. Co předí tlumič, ten práž je trošku vlhký, nevadí. Dneska mi čeká 400 kiláků, jako, a těch prvních asi 5,5 mi jsem stačilo, teda, no, jako mezi náma. Kvůli, doprava, doprava. Tady to bylo nějak přes tu benzínku, ne, tady, co? Tady to bylo přes tu benzínku tady, hele. Ale Boris tady jde nějak divně, hele, tady. Ten tady jde nějak divně. A jsme tu, fakt, že mají otevřeno teda. Mají otevřeno vůbec? Co? Má nebo nemá otevřeno mekáč? Tam se asi jenom uklízí, kámo. Ne, tam asi její, hele. Hello? A few moments later. Od 10? 9.41, nemají oce zavřeno. Nemají fakt oni nemají snídaně. Tak to je asi nic, kámo. Tak to mě trošku překvapilo a trošku rozhodilo. No tak nic, tak já jdu dál. Dáme si něco jiného, než tak něco z Maroka, něco marockého, nějaký chleba si dáme, ale. Otevírají za 12 minut, jako jo, ale. Jestli nechce čekat, kámo. Jakých 12 minut tady. Jo, tady je stopka, stovka. To je pán, já bych jest jenom cestoval přes centrum. Takže to bude v pohodě. Tady to bylo už v klidu. Tady by to mělo být už v klidu. Jako na sebe teda bundu po dlouhý době, je to hodně velký nezvyk teda. Je to hodně velký nezvyk, ale nevadí mi to naopak, jsem radši. Člověk se fakt těší. Člověk se fakt jakoby cítí v té bundě, prostě jakoby cítí úplně jinak. Než když bez bundy, ale jako bez té bundy to taky není špatný. Když je horko prostě, no, co by si chtěl, kámo. Každopádně mi čeká 385 km teda ještě. Dal jsem si to přes Casablanku, dal jsem si to přes Rabat, dvě velká, mega velká města a jsem upřímně to jsem upřímně řečeno na to zvědavej, jaký to bude. Aby to nebylo, to jsem jako tady raní špička, ty jako. Já se potřebuji teďka hlavně vymotat z toho velkého města. Já si tady teď jako malinko zajíždím, protože jakoby ten mekáč mě jako narušil takovou jako přímou linii pryč odsaď, jo. Já prostě jako jedu tam a pak zpátky doleva, ale nevadí mi to, že zpátky do toho blázince fakt nepojedu. Fakt ne, kámo, fakt ne. Tady mě holka vůbec nevnímá, hele, ta vůbec neví, tady jsem. To asi nebude místní marocká žena, bych typnul.
Takže oblečená celku normálně, bych řekl. Jo, vypadá pohodně. 2 kiláky, to je ono. 2 kiláky kruváč a pak jdu někam dolevo. Co mě křičíš, kámo? Máš nějaký problém? Nevadí, problém uděláme. Se nevejdu sem, jo. Takhle se to dělá u nás v Čechách, pánové. Tak. Jsou strašně špinavý, flekatý silnice. Já mám z toho brutální respekt, abych jako prostě někde neuklouznul. Jak kdo viděl můj minulý trip, minulý rok, tak pochopí. Prostě olej v zatáčce nechceš potkat. Ne. Jinak bandit v tom horku to dává úplně na pána. Nechápu, jak ta motorka to prostě může dávat furt. Jo, prostě v té poušti, jak je to brutální horko. Že ten chladič prostě nechápu, jak to všechno uchladí tebe. Jo, to je koukaj za ty betony, ale jako úplně vidět, to mám přivázaný, máš to být přivázaný, kámo, jako nic moc teda, jako nic moc teda, od toho hodně rychle pryč, tebe. Tam jsem viděl jenom nějaký slabý špagátek, tebe, a no. Tady máte ale 1, 2, 3, 4, jedním 5 benzínek podle navigace. Podle navigace 5 benzínek, ale. Tady máte kafe s autem, z auta. Tady, to tady máte na každém rohu, jo, takhle ty auta, ale a prostě tam mají kafe, automáta, právě kafe. Mazec, to je. Jinak jsem zkusil i marocký čaj, asi 2x, 3x, nevím. Někdo mi říká, že pej to dává strašný bomby, ale včera jsem ho vypil a kolem 12 jsem začal usínat. Takže asi mi to jako moc nenakoplo. Opět kafe, prostě osoba, kafe, auto. Tady je vychrtlý Maročan. Tady už je druhá benzínka, ale na pánové, jo. A druhá benzínka. Tamhle je třetí, tam je čtvrtá a tu pátou ještě nevidím. Nechápu, jak se ty benzínky tady můžou tyve, všechny uživit. Tady máte Porsche, VW, hele, Škoda, Audi, tyve. Všechno tady máte, hele. Všechno. Jinak zadní guma to teda asi dá bez problému to Maroko a budu se snažit dojet jakoby co nejdál v té Evropě, no. Já bych byl strašně rád, kdybych to zvládnul až domů. Teďka jsem nezdíval, ale když si zapnu kameru, tebe, tak začnu zdívat. Casablanca rovně, ale kolik kiláků to nevím. Já bych řekl kousíček, ale
bacha na Mitsubishi tady, jo. Bacha na Mitsubishi. To má koně nahoře, má koně, víš tu hlavu koňskou, ty kráso. Mazec, ne pánové, mazec. Tady máte další checkpoint. Doufám, že nepustí borcí. Co troubíš, kámo, jako mám tě z toho auta vytáhnout? No a ten náklad nějak by jako mohl uhnout, ne? Jako já nevím, proč jdou všechno vlevo, jako. Že by se vzal zprava, co auto, co? Takhle se jezdí u nás. Že bych jezdil zprava, zprava asi radši ne. A tam je dlouhá mezera, kam, až za dva, hele. Za dva, tady veze ovce, dívej se, veze ovce, za dva. Tam je plný kotel, dívej se, jo. Ale dívej se, jo. Doufám, že to prvně nejsou policajti, tyhle. Jako to je asi jedna jediná, ještě si dáme ještě jednou borcí, že neumím mluvit, jo, neumím mluvit. Tohle je fakt jedna z věcí, na kterou se těším do Evropy. Na to takový ten lepší dopravní řád, jo. Tady to je prostě až moc divoký. Divoký až moc, jo. Jdem závodit, borcí. Renault versus Citroën. Ještě dáme versus Suzuki, dáme tam 2-4, tak jeď, boče. S Meganem. Tady máte nějakou rikšu. Jo, tady se předjíždí na divoko, na prasáka, no jo. Vítej Maroku, kámo, vítej Maroku. Fultrovně, fultrovně. Tam není žádný kraviny. To jsou asi ty kraveny, víš, ale. A few moments later. Ty jo. No, tak jsme asi v nějakým velkým městě, borci. Se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Ty krášo, kam jsem to asi vyjel, ty ve. Jak já ty velký města nesnáším, ale asi bude červená, nevadí. Tady děravá silnice jako prasátko. Tomu se říká Maroku. Maro, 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 Maroku. Maroko, borci, to je Maroko. Maroko, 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 to je úžasný Maroko. Luxus je tady klouže asfalt, určitě. Luxusně, že s tím plynem by to chtělo trošku opatrnějš. Asfalt tady úplně jako rozježděný, zaježděný, víš jak ne, takový uhlazený. Jo, Maroko. Jako troubíš, kámo, na mě určitě nevíš, já jsem si říkal, jako, proč bys troubil na mě v protisměru, viď. Ale třeba mě poznal, třeba to byl fanoušek. Já už mám teda vybít tu baterku, a to musím otočit, koukej se tu krávu přede mnou. To je normálně kráva na autě. Normálně kráva na autě. Normálně to je kráva na autě. Dámy a pánové, to je kráva na autě. To je kráva na autě. Dámy a pánové, to je kráva na autě. Wow, to je kráva na autě. To je moje budoucí večeře. Wow, ne, sorry, to bonusní. Jo, dal bych si hambač. Tady máte asi místní armádu, je pánové. Musím ani po něm nekoukej, aby si nemyslel, že po něm koukám. No, armáda, víš jak. Tady jsou dva pruhy, borcí. Tady jsou dva pruhy. Ne, nejsou tady dva pruhy. Škoda. A tady není místo, tam je dost místa, kámo. Tam je dost místa a tady je kráva. Tak, bohužel mi klekla navigace. Stál jsem tady minutku jsem tady stál a klekla mi navigace, prostě fenomenální. To prostě chceš, no. Klikám doprava, nevadí. Tak, borcí, jedem. Jedeme vstříc osudu bez navigace, to je úžasný, no, to je prostě, to chceš, no. Je to vypadá jak ten pruh, oho, tady je co, tady je to, kužel. To bylo docela zákeřný teda, no, jako borče, to bylo od tebe zákeřný. Jo, je to tady divoký, ne, pánové, chce to dávat prostě bacha, jo. Tady podívej se, ty krása, to je bordel. Až moc velký bordel, a tady ještě větší bordel. Do bordel v provozu, ale no, tak kruváš ty nebo co? Začínám tu Casablanku nějak proklínat, borci. Zde nemůžu také provést takhle šikově, tady co? No, trošku jo, ale moc si nepomůžu, ale. Ale místní borec ví jak na to, ale. Místní borec ví jak na to, tak já taky využiju mašiny, ale. To víš, to se musí využívat, ne pane, tady všechno, ty zkratky. No víš, to není tak bacha na kuželku, bacha na brzdy, a teď jsme pytli, ale. Možná, že to borec vzal doprava, vzal to doprava borec, ale. A to se dá ještě provést jako nějak víc, nebo ne? Co? Ale no, jako.
Jako nevidím tam, když tam nevidím, tak tam se to nepojedu, ne? To je jasný, ne? To je jasný, no, to je jasný, to je. To je borci, to je strašný. Tam se vejdu, hele. Jako nějak bych to objel, no a tam není nějak, tyve, jako. A přemýšlím, jako jestli jsou tady dva pruhy nebo jeden, tyve. To je typa nějaký moc, jako nějaký moc hardcore, tyve, tam je tady. Nahrává to? Nahrává to, aha, takhle se to dělá, borci. To se dělá takhle, no, tak možná až tam udělá menší místo, že bych možná taky jel. Jo, taky bych zatroubil. Ale mi to netroubí tak hezky. Borcí bacha, borcí bacha, bacha. Tady se vejdu ještě. Já jdu furt rovně, jo, někam. Pět kiláků rovně ještě. Jako, jestli pojedu tím stylem, tak klobouk dolů. No, to bude super. To je super dneska den. To je super krásný den. Jako já vím, když jde člověk do města, že to je nejvíc zábavný, protože tohleto člověk prostě nevystřihá, jo. Protože to je prostě pecka, že jo. Ale mi to tady jako v tuhle chvíli mi to fakt nebaví. Jako ty se na to teďka díváš už do, jako doma, že jo, v pohodě, u počítače, na telefonu, že jo, na televizi. Ale já tady teďka tady, ty chudák, tady se pařím v horku, na sluníčku, prostě, to je super. Hele, Iveko, tahač. No, já jsi vzpomněl na práci, to je mé svý prácku jako Mujčovič. Taky má menší kabina, nebo ne? Nebo už nevím, jaký padá můj tahač, no nevadí, tohle stejně vystřihnu, borče, jo. Tam jede traktor s nějakým hovnocucem. Ten přednou tady bliká nebo nebliká, ten borec, to je s tím náchodňákem. Má tam napsáno speed, good, best, safe, bunny, No, sorry kámo, sorry man, I am sorry, the Czech people is not stop, go right. Absolutně nevím, co jsem řekl, krásný Volvo, podívej se na to. A zda borče, jaký cestovatel, ne? Tyve, nebo ten samý, co jsem už potkal dneska jednu. Fuj, tam je tady bordel, to doxy, ten písek. Jak tady dlouho je ta silnice rozkopaná, borci? Mám, že to je moc daleko, ty věku. To tady vypadá, to je pra... Jo, tak to je pra... Aha. Tak má ta silnice rozkopaná, protože to ještě není vůbec postavený. Oni to teprve staví. Takže teďka peru celou dobu, tak to je v koloně, pánové. Až do Casablanky, skvělý. Koukej se na to vpravo, tady tam někdo nebydlí, to je všechno rozestavěný, tyve, to je zajímavý tady čeveče. Zajímavá čoveče silnice, tady jsou dva pruhy tady jo. Tak to je hustý zdravě, pánové. Tak jestli jsou tady dva pruhy, tak to klobou dolů. Ty krásu, podívej se na to, borče. To je ideální na moje tlumiče, jo, moje tlumiče mi poděkuje. Poděkuju, co to bylo za ráno, že tady prášíte. Dobrý. Kamera je vůbec čistá. Já se nemůžu ani dírat. Já se nemůžu ani podívat, protože když tam má hru plexi, tak prostě mi lítá tvé prach a bordel a písek do očí. Jo. Ty vole, se práší, ty vole, to je fenomenální. Jako. Šutry tady po silnici poházení, koukni se na to, ty vole. Na to chceš prostě vlítnout, no. Tady máte kuželku. Asi kdybych viděl, jaký mají tady strašný silnice, tak tam možná ani nejedu, jako. Přemýšlím, kdo mi to doporučil, tu Casablanku, vůbec nevím, že věče. Asi bych hoďka uškrtil, no, někdo mi řekl, jo, jste podívat Casablanky, tam je to hezký. No, to určitě, no, se na to podívat, jak to tady krásný, to je opravdu. No. Nic, jedu, prostě jde proti spěnok. Prostě Maroko, ne, pánové. Když chceš stát v koloně, tak se musíš prostě probíjet, to prostě tady nějak neexistuje. Dostá. Jako ten vypadal, že mi chce pomalu sejmout, tak jo, borec teda. On tady parkuje, nebo co tady děláš, borče? Nevím, co tady troubíte. Tak. A teď jsme víte kde. No. Za kamionem. Jako taky by to šlo, jako no, ale... A dojeli jsme, borci. No ty kráso, tyhle, to jsou zážitky, ne pánové, tohle fakt prostě jen tak nikdy nezažiješ. Kvůli tomu prostě musíš jít do Afriky a do Maroka. Jo. Musíme si lehce vyvětrat, jestli to bude fungovat. Jak mu z toho padá ten bordel, co to si mám nic si, kámo. Tyhle, to je prostě fenomenální. Nevím, málo místa, ale nemálo místa, borci. Já si myslím, že ten nákladňák asi jen tak nepředjedu.
je záchranka, ale tam by chtěla asi jet, co? Taky si myslím si. Nebo jestli bliká jen tak, nevím. Tady vypadá, že je mezera, ale. Tady vypadá to, že je mezera, ale. Dívej se, jo. Tak, dobrý. Je to dobrý. Tady další mezera, ale. Je to dobrý. Je hrbatá silnice tady, neskočí do té džovry, je to dobrý. Tady se taky vejdu, hele, je to dobrý. Tak. Tady máte rikšu, jestli pak mi uhne rikša, neuhne, ale to je dobrý. Tak. A jsme docela popojali, bych řekl. Jo. Prostě musíš trošku tady jezdit na pankáče, jako. Ale co se stane v Africe v Maroku, zůstane v Africe v Maroku. Když to nepočítám, takže z toho udělám video, že jo. Ale tady nic nejde, jo. Dobře já. Díky, Borče. A furt rovně, Borče, jeď s tou dáčí. Proč to dáčí? Nejde, že to kopce, kámo. Tady všude odpadky, víš to, kámo. Tady jsou všude odpadky, kámo. No, kdyby tady nešel ten týpek, už předjíždím, no. Pojď holka. Tak. Dobrý, tam vyšlo. To by šlo, akorát tady to zase stojí. Proč to tady se stojí tady, Borci? Proč to tady stojí v Maroku? Koukám, že kluci to neumí ani na skutrech, to je tady, to musím ukázat, to je všechno. Tam se vejdu. Jsem už, jo, ten pindě uhne, tady bliká, ale. No, cajk, ale. Já jsme to projeli docela pěkně, co? Odej, tyhle. Profesionále, no jo. Nějaký checkpoint tu není? Není. Akorát mám právě hlad teda, no. Ještě někdo melouna? Melouna bych si nedal. Melouna fakt ne, jako. A je opět nějaká rikša, bacha na tu motorová rikša, vortí. Jde si na tu káru. Doprava. Trošku mě bolí prdelka, borcí, bolí mě prdelka. Jsou 3-4 pruhy, nebo co, to je pro motorku ten pruh, ne? Takže asi jo, hele. Tak, co zprava ne, zleva ne, tady je bacha auto. Cek, on asi není to úplně v ceku, on teda chudák, asi neví kam cec. Tu tady nějaký zmatený v té Audině, nevadí. Hello, mistr. Pod kouzou zadní kolo, nevadí, máte in the jump. A mrý a plný kotlík. Jo, zase mi hrabe, ale dekra, tady je dekra, tak to čujem teda. Na co tady máte dekru, borcí, tyve? Na co tady máte dekru? Když tady člověk vidí ten vozový park, tak na co dekra, tyve? Absolutně netuším, na co dekra. Tak, a jsme to přijeli jsme to za krásný starý Ford Transit, ale. Na koho troubíš, kámo? Ne, to zase nejde. No, respektive jede nějak na půl tady. Tak ti nesejme tady náklad nějak, ty ve. Ty ve, já jsem prostě magor tady. Borci, jo, trošku mi tady šíbe, jezdím tady jako prasátko, no, ale. Člověk si musí taky trošku užívat. A teď normálně, jako kdyby někoho zapnul ledničku. Teď mi normálně jde studený vzduch do ksichtu. Ale úplně brutál. Podle mě se blížím k oceánu, aj pane. Se blížíme k oceánu, bych řekl. Normálně se blížím k oceánu. Já mám ty kufry, já to furt zapomínám taky, no, borci. No, já bych se vůbec neviděl. No, taky jsem tam musel zleva, no. Nevadí, netrubte mi tady furt. Proč tady furt troubíte taky, Maročani? Ach, vpravo nákladňák. Tady nějaká červená, já jdu s davem prostě, hele. Tady to byla červená, jedu s davem. Prostě jedu s davem, ne, pánové, jo? Jedu s davem. Vidím si všechny strany tady. Tak. Co jsi řvala? Nevím, co něco říkala, ale moc jsem jí nerozuměl. Tak, borcí. Kam se hrabe Istanbul, ty taky. Jako Istanbul to bylo peklo, a to je ještě větší peklo tady. Bacha, in the jump. Dobrý. Takže už bych konečně byl v té Casablance. Já si myslím, že asi jo, hele, borcí. A tady mi tahá navigace doprava.
Já absolutně nevím, co jsem si tady prostě uložil. Já jsem si prostě chci podívat do centra, nebo do menšího centra, což asi se mi už podařilo. A trošku se tady podívám a pak to vezmu směrem, jakoby směrem pryč. Jo. Pryč. Mám, že mi ta navigace nehodí zpátky na tu silnici nahoru, ty jako. Tak já mám zelenou. Tak proč tam sakra jezdíš? Jo. Mám zelenou, stůj kámo, stůj, díky kámo. Tak, furt rovně. Ti říká mi ta navigace, jenom já beru dolů z té silnice a hodí mě zpátky na hru tu silnici, jo, dívej se, kámo. To bude jako hustý, to bude hodně hustý, dívej se. Ale myslím, bych se vešel, kámo, kdyby jsi tam vešel, ne. Jo, yes, a jsem mezi svýma, ale. Tak. Jako tady řveš, ej kámo, jako řveš, jeď borče. To je divoký tady zase. Ještě, že mám tu mašinu, viď? Motorka je nejlepší, borcí. Motorka je prostě good. Koukejte k taxíku tady vpravo, to je samej taxík. Samej taxík, nemáš někde ten mekáč, borcí? Furt rovně, borcí. In the jump. Máme to ještě nahrávat, tyhle ta kamera, ty. In the jump, a ten byl krásný, takový pozvolný, takový houpáček, no to bylo úplně krásný, tyhle se potom jelo. To říkám, že mi ta navigace vzala sem dolů a se zpátky jdu nahoru, a to mi vůbec nevadí, ale borci, je to vůbec nevadí. Užíváme si to, jedu furt rovně, no, že já musím tady do toho levýho pruhu. Bodec tady doprava, nebliká, víš to, prostě nebliká, je mu to úplně jedno, nějaký blinker neexistuje, to je případková výbava u Renaultu, no já vím, no. In the jump, ale malý jump, ale, no, to je krásný pozvolný, tyve, to víš, tady jsme ve velkém městě, tady to není žádná prdel světa tady, borcí. Furt rovně. Ne, pánové, takže oficiálně Casablanca, je to tady, oficiálně Casablanca. Tak tady se nevejdu, ale. Pozdě. Tady se fakt nevejdu, borci. Tady fakt ne. Nevadí. Se tady schovám za taxíka, hele. Se schovám takhle za taxíka. A budu doufat, že mi ho nesvíme, ale dívej si, jo. Dobrý. Dobrý den, pánové, dobrý, jako učím se rychle, Maroku. Já si myslím, že to je good, ne? Co, borcí, je to good? Já bych řekl, že to je good tady, tady červená, borcí, tady. Je to někde široký pro moji mašinku. Akorát, ale borcí. Akorát vůbec nevidím semafor teda, to je, není jako úplně dobrý. A trošku mě bolí prdelka. Jako zatroubí, až pojedem, co? Tam jde oslík prostě, to je prostě fenomenální. Nahrává to, kontrola, nahrává to. Podívej se na to, prostě tady jde prostě po silnici a tady je prostě oslík. Čámy a pánové, vítejte v Casablance. Jo. Já se nám malinko uklidnilo provoz, což je strašně fajn teda. Mě to nebaví jezdit v té špičce jako. Mě to zprava zleva nic, tady úplně sám, ale. Takže pěkně na pohodu celý kruháč, tady prolítnu, budu teda blikat, blikat asi nemusím. Už tady nebliká skoro nikdo. Příjemně to chladí do té držky, úplně příjemně. Je to úžasný pocit. Úplně příjemně to studí do té tváře, úplně paráda. Tak, tady máte chodce. No, počkám, myslím, že tady asi nemají chodci přednost jako u nás v Čechách, co? Tady to je takový na pankáče, tady všechno bych řekl. Tady je všechno na pankáče, vidíte, tady se týpek tady prostě jde jednou. Tady mi to tady prostě švihne, kámo. Já jdu kam, doleva. Doleva jdou skoro všichni, že pohodě. Tady si to malinko zkrátíme. Tady taky si to malinko zkrátíme, a se taky vejdu, hele. Tak. Dobrý to je, borcí. Je to dobrý. Nejbacha, skuter tady. Pohodě. Tak.
omluvil se, to je prostě super, tady když někdo udělá nějakou chybu, tak se všichni prostě úžasně omluvají, to se mi tady strašně líbí, jako je to čistá kamera. Jo, je kamera čistá. A je mi horko teďka teda. Co si, aha, jdu doprava, borci, já jdu doprava. No to nevadí, chci prostě poradíme, ne, tady prostě. Já mám jít tady doprava, borci. No ale prostě na červenou, jako cípat co, po tady, jak v Americe, ty. Tak. Jo, já jsem si prostě uložil nějaký kliky, nějakýma ulicema. A vůbec jsem nerešil, kudy kam pojedu. Prostě jsem chtěl jenom zahlídnout, pohlídnout, prohlídnout si v Casablanku, což teďka právě dělám a jsem úplně maximálně spokojený. Když se mě někdo životně zeptá, ale byl jsi v Casablance? Jo, tam jsem já byl, že paráda. Borci, Maroko, Afrika, Casablanca. Úplně fenomenální. Úplně, ale. Nemám slov. Kát mě bolí prdelka, tam neutrál, mám tam neutrál. Fakt mě bolí zadek, ale jako už trošku už je otlačený. Už je otlačený. A jedem závody race. Race in the Casablanca. Are you winner? Ale holka, kdo se vůbec nepodíval? Ty to bylo úplně jedno. Ty to bylo úplně jedno, tyve. Že tady prostě něco jezdí taky, no. Tady to nějaký zasekaný borci, to se mi vůbec nelíbí. Tady jezdí tramvaj, jo. Tak to čumím teda. Ale to je pěkný tramvaj, podívej se na tohle. A konce mašinky, hustý. Tomu říkám panoramatický výhled, ty tady. Tak, kudy kámo. Mezi automaty je tady asi na prd. Tady to je docela uzonký. Po té si pléko, něco taky vidím. Mezi svýma, a furt rovně jdu, jo. Borci, furt rovně. Casablanca, furt rovně, ale. Furt rovně, tady je Škodovka. Tak. Asi jsme v nějakým hlubším centru, tady jsou samý nějaký nobility, ale. Obchody. Koukám. Jako jestli někde je mekáč, jak bude tady, ale. Jako furt bych si ho dal, jako, ale jaká bych se úplně všechno, i tažín bych si klidně dal. Ten jsem třeba tady vůbec nevěděl, to je zajímavý člověče. Furt rovně, borci. To je mega velký město, je pánové. Casablanca, borci, Casablanca. To je prostě fenomenální. Netrupte mi furt tady. To nemá žádný význam. Já mám nějaký špinavý plégo a nic nevidím, to je díra. Mám nějaký špinavý plégo a nic prostě nevidím, ale. Hele, mekáč, borci, my jsme našli mekáč. Dáme si mekáč v Casablance. A se parkuje kde, ale. Vidíš mě, borče? Tady místo, nebo tady není místo, co? Můžu zaparkovat tady? Nebo nemůžu zaparkovat tady, co? No, ale takže asi jo, ne. Půjde na pohodu, ale. A few moments later. Tak, no je pánové, tak jsem se decentně najet. Všiml jsem si, že tam je KFC. Všiml jsem si, tady je směnárna. Přemýšlel jsem, jestli do té směnárny mám jít, ne. Protože mi zbydou nějaký dirhamy, že jo. Takže jsem myslel, že bych to proměnil, ale a tady ještě budu vlastně 24 hodin. A právě nevím, kolik ještě potřebuju, takže uvidím. Takže to zatím měnit nebudu. Každopádně frčíme dál. Mekáč byl dobrý, jsem najezený. Akorát je to ještě docela brzo, takže si musím ještě něco dneska dát. Jsem zdravý, co? Všechno zaprášený, ty brutálně, všechno zaprášený, pane, všechno brutálně zaprášený, tyve. Všechno. Navigace je nabitá tak nějak na půl. Navigace varovka, ale by tady něco, že nějaký skuter chtěl jet. Tady parkuje pořádná mašina, ale. To asi poprvé, co vidím marockou pořádnou mašinu, ale. Poprvé. Tak. Co jsem tam nechal. Kufr zavřený. Já taky. Další mašina, ne, to je skuter. Hello. Papíry? O, tak moment. Mám v kufru. Tak. Pěkná mašina. Tak první kontrola je, pánové. První kontrola. Nevím, co všechno bude chtít teda. Tak, to si začít zavřu.
Good? Merci. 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 Bye. Bye. Tady pánové, policejní kontrola, to je. Člověk zítra odjíždí a dneska jsem chytnul policejní kontrolu. Hustý. Dobře já. já jsem si umyl plexi, to je paráda, je co vidět taky. To je paráda. To je paráda. Tak. První kontrola. Doufám, že poslední teda. A byl v pohodě, ale co? Byl v pohodě. V Mekáči byla klimoška, bohužel tam nebyla Wi-Fi tam byla, ale nefungovala mi přesně můj e-mail, že to chtělo potvrdit e-mail a prostě to můj e-mail nebralo. Český, jo, takže najdu tady doprava, do pravíčka. Tak, opatrně přes kanály. Tak, borci. Já nejsem úplný expert tady přes Stará Casablanca, ale když to tady vezmu také dolů, do toho tunelu, tak si myslím si, že si zkrátím nějakou dobu jízdy. Zákaz motorek? No tak když tam jde on, tak co bych tam měl já věc. Že jinak by to psal, že máme jezdit nahoru na ten kruváč. A proč bych jezdil nahoru na kruváč, že jo no? Hodíme to na nabíječky. Taky mi to troubí, jo. nabíjí to, ne pánové. To je celá teplo teda. Je tady teplíčko. Cárefoure ho tady mají tady cárefoure, no vidíš to. Ej bacha, ty kráso, tak to jsem nečekal teda borcí takhle. Takovýhle ilegální přechod, tyjo, tady. Sorry man, sorry. On to chtěl bude stihnout, ale nestih to. Tady opatrně mi to tahá rovně, ale já si myslím, že kdybych jel doleva, tak by to bylo lepší. Ale asi ne, vy máte policajt další, ale bonjour, messie. Už mě dneska jednou kontroloval borec. Tak já si musím potom uklidit všechny papíry. Připiš, že bych jel doleva, že bych byl rychlejší. To nevadí, já se vám ukážu Casablancu, on je díra jako blázen tady, hele. Ale má skútr, má tam přidělaný tomu dvě další kolečka, tyjo, to je prostě masakr tady, já pane, Casablanca, ten. Dobře se to vyslovuje jako, tyjo, Casablanca, že jo. Tady to nejde proč? Ty máte zelenou, ne? Borcí, co? A ne, proč to tady nejde, tyjo. Rovně doprava, ale borci. Ještě rovně, hledy, ale. Tady ještě rovně. Jako místní borci tady budeme jezdit. Kátele, nevím, co tam svítí teda. Tam nic nevidím. Má kápadu jako oni, ale. prostě na férovku. Co? Tak jedem, no. To asi nebylo klaxon na mě, bych řekl, pánové, to nebylo na mě. Ještě. A za mnou je policajt. Za mnou je policajt. A jedu rovně. Tak. A tady to bude doprava do pravíčka, pánové. Doprava do pravíčka. Dostanu se zpátky nějakou hlavní silnici a jako kdybych toho byl zleva a zprava, tak už bych tam byl. To je všichni trhubíte, prostě. Ona padne zelená a všichni troubí, tyve. To je prostě... Čau!
Ona padne zelená a okamžitě všichni hned troubíte. Proč to je, kámo, proč, já nevím. Neptej se mě. Jako, nechápu tady ten přílný provoz tady. Klekla mi navigace, ne, pane, klekla mi navigace. Mějte někde místo na motorku? Moc ne, věď. Moc ne. Rovně? Nevím, klekla mi navigace. Ten zase z zásuvky teda. A se to nenabíjí. Tady jsou tři pruhy, oni se to udělali čtyři, ale. A nemají jenom na červenou, ale borcí. Normálně tady jezdí na červenou, borcí. Tak. V navigaci nic nevidím. Absolutně nic, ale. In the jump. To je on. Tak. Kudy, kámo? Rovně. Teď mě nikdo nenabourá, ale. Tady nevím, tady se asi spicli, bych řekl. Asi určitě. Ale tady bych jezdil trošku opatrně, že to má dvě děti, ty krásné, na skutru. Protože tady jezdí ty policejní motorky a nepotřebuji tady řešit nějaký problém. A ono si jich tady moc nevšimne, že tady lítej mraky těch skutrů, tak prostě policajte na motorce přehlídne, že jako nic. A přece jenom mají Kawasaki Versys, ale. A tomu bych asi jen tak neujel. Já bych řekl, to je ta sama kategorie, co je Bandior, že jo. Ale chytl jsem i navigace, juhuhuhu. Jo, tak z toho mám fakt velkou radost. Takže furt rovně, ale. Co tady luxusně fouká? In the jump. A vejdu se někam, vejdu se někam, nevejdu se vůbec nikam, borci. Nevejdu se vůbec nikam, nevadí, času dost, příjezd do cíle, půl pátá, to je krásný čas. To je krásný čas, ale červená, všichni jedou. Červená, skoro všichni jedou, ne, tak všichni nejedou. Jede jenom půlka, zelená. Vem troubit všichni, ne, tady co? To je jasný. A když troubí oni, jak asi taky, no, to je logický, ne? Jo, hlídat si všechny strany tady. In the jump, ten bude velký, hele. To už jsem dneska jednou viděl tady, ty deja vu, kámo. Deja vu, další jump, ale ten byl taky velký. In the jump. Tak. Jel na červenou, ten na červenou. Normálně jel na červenou, kámo. Normálně na červenou. Tak asi uvidím i po třetí dneska. Jako porušováním předpisu je jedna věc a riskovat vlastní život a provozuschopnost motorky je druhá věc, no. A few moments later. Červená, kámo, pojedeme jako místní, ne, kašlem na to, prostě to prolítneš na červenou, ale. Prostě tady riskuješ vlastní život a jedeš na červenou, ale. Casablanca, borcí, Casablanca, to je prostě jiný svět. Ale to je právě, tady parkujou, tady asi parkujou, kámo, ale tady park, co to tady dělají, ty oni se modlí, kámo, oni se modlí, ty krásy, tohleto, tak to jen tak nevidíš, kámo, tohleto jen tak nevidíš, kámo, tohle jen tak nevidíš, tak jsem to viděl asi poprvé životě takhle hodně, v takové míře. Já jsem viděl včera borce, jak jsem modlil u mekáče, hlídač, hlídal parkoviště a hlídač prostě si právě vytáhl kubereček a modlil se, no. Tak co, půjdeš červenou nebo nepůjdeš červenou, borče? Jestli jo, jedu taky. Ty kráso. To je prostě. To je dokonalost, jo, tady. Tady je, pánové, já jedu teďka na Rabat. Přiznám se, jestli nejsem jistý, jestli mám navigaci nastavenou bez dálnice, ale nějak je mi to jedno, ale. Nazdá, borcí. Pohoda, klídek. Tady se stojí proč na červenou, tady. Nevím, no. Asi se měl zastavit. Jo, hrabe mi ne, pánové, prostě jezdím jako místní, to je jednoduchý, jako. Člověk se to naučí hodně rychle. Tak, tady se někde otáčím do protisměru a jdeme někam na asi nějakou dálnici, nevím. Tramvaj nejede, ani zleva, ani zprava. Tady je nějaký nadjezd, jo, tady jo. Tady jsou křivý kanály, akorát vidím. A linka doprava a tady je směr Rabat, hele, jdeme na Rabat. Zákaz pěších, zákaz motorek asi, nebo co to je, já nevím, no, co tam jako má být na obrázek.
Takže dámy a pánové, můžu si odškrtnout ve svém životě, že jsem navštívil město Casablanca. Klobouk dolů, líbilo se mi to. Teď mě čeká Rabat. A když se řekne Rabat, tak se mi prostě vybaví Hrabat, já nevím proč, tyhle. Jde na to, no. Jako trošku odsejpá. Pustíme tady kamčák. Pustíme kamčák. No, to se vyděsil, kámo. Já jsem ho chtěl zrovna pustit, tyhle. A pouští ty policajti normálně, pouští ten kamion. Tam zablokovali cestu a... Ej, bacha na díry. Tak, a máme tady další provoz tady. Další provoz. Teď máme s tomu taxík vpravo, nevadí. A je to nějaký divoký tady, tady nějaký semafor tady nebo ne? Tady mi snížená, děj, kotě. Fouká mi zase písek do očí, to je tak nepříjemný, tyhle. To je tak nepříjemný, kámo. A rovně, jo, teda. No ta dálnice byla asi lepší, no. Ta dálnice by byla asi lepší. Jo, ještě mu dej borcovi za uši. Tak, až bych se rád se tebe nějak dostal, kámo. Jako cisterna krásná, ale teďka vidím velký těžký kulový. Tady máte tažín, hele, už koukám. To víš, už nejsme v centru, to je úplně jiný svět, co? To je úplně jiný svět tady, ty dámy pánové, ale úplně. Člověk se jde z dálnice a hned je to úplně jiný. To je právě to, co je tady fascinující, jako. Já bych rád předal ten kamčák nějak šikovně. Půjde to, nebo to nepůjde to? A já bych řekl, že mu svítí asi pořád brzdovky taky, ale kámo. Zákaz kamionu, nebylo? 8 tun, nebo to bylo takové zastavení? A mám víc zprava nebo zleva? Tady bude nájezd na kruváč, že jo, tady mám šanci, ale. A ví, jestli stejný, nebo ne? Tady se jde myšku, hele. Kamo! Jo, žiju, pohoda, borci, pohoda. Je to dobrý, je to dobrý, je to dobrý, a bude to dobrý. Ale ještě mi chybí, já bych řekl nějakých, jo, taky chci mít 20 hodin ještě v Maroku. Zítra touhle dobou bych chtěl být už dávno v Evropě. Takže uvidíme, jak to bude odsejpat. Tady se nám nějak změnil ráz silnice zase, ze 4 pruhy na 2 proudou, nevadí. Máme tam za 5. A doprava, jo. Tady jo. Hustý jako. Tady jsou akorát dva pruhy, nebo? Já jsou pruhy pro nás jenom, už to chápu. Už to chápu, mě použijí, nepouštíš, co? Určitě. Snad jo. A Mercedes nejde, ale. To já mám jako nabuštěnou motorku, nebo? Sorry, kámo, sorry, man. Já myslím, že o mě víš. Jdem
závodit, borci. Můžeš mě prodat na mašinařenu. Konečně pořádná motorka, ale. Taky jednou. Má slušně vykuchanej vejfuk. Tak se dáme nějaký závod. Co? Nižní borče. Dostali tady do bordel tady, tyhle. Já o mě vůbec neví, tyhle. Jo, taky by se mi líbilo, ďáček. Ty voto varána. Dobře ty. Jede mu to. Má to dobře vykuchaný borec. Nazdar. Škoda, má navíc randa ještě. Kdyby luxus je uklouzl zadní kolo, borcí. To je z toho asfaltu, jehle. Díde se na to, je to je právě v Chánově, ty blávo. To je to je právě v Chánově, ty krása. Jedu dobře aspoň, jedu dobře. Tyhle, to je prostě, to nepochopíš. Jako já nevím, jestli ta kamera jako snímá všechno, ale to nepochopíš. To je prostě úplně, ale úplně něco jsem v životě ještě neviděl. Moments later. No, moc se to nenabíjí teda. Hej, pánové, stávkuje mi... jsem špinavý, jo. Stávkuje mi navigace, nenabíjí se mi to. No, se mi tam furt sekáčka, nevím proč. Všechno je od písku, borci. Všechno je od písku, ty. Se těším, až to umeju, ty. No, když se podíváš, prostě tady se podívej, víš to? Vidíš to? Všude prostě písek, všude je písek. Jako.
Těším se, až to umyju, až to vyleštím. Fakt to vypadá jak nějaká Afrika Korps, tyve, jako, jo. Zašvíkaný bandur, tyve. Takže do cíle mi chybí, ne, pánové, do hotelu, 46 km. Brutálně se tam už těším, jsem prostě utahanej, unavený, je mi to líto. Měl bych tam přijet přesně v 5, doufám, že tam budu v 5, to je za hodinu, 57 minut přesně. A nebudu stejně nějak zdržovat v Rabatu, jinak jsem teda v Rabatu, jestli jsi to asi nepochopil, asi jsi to pochopil něco, jsi chytrý, já vím. Jsem v Rabatu, nebudu stejně nějak brutálně extra projíždět, prostě Rabat je Rabat, opět velký město. Teď jsem v pruhu pro autobusy, mi to jedno. Teď se dám do normálního pruhu. Jinak teda není tady zapať pambu, aspoň horko, je tady příjemně. Dá se tady normálně v bundě. Jo, plexi je čistý, taky super. Jsem trošku mastný, no to nevadí. Ne, pánové, Rabat, Maroko. Hlavní město Maroka. Hlavní město Maroka. Jako strašně bych chtěl brzdit na těch červených dlaždicích tady. Mají to tady zatím všude. Zatáhla se obloha lehce a fouká a užívám si to, jo. Jinak tady asi jako bude zase brutální provoz, nevím, doufám, že to nebude tak strašný, tak děsivý. Je tady dost místa pro mě, já bych řekl, že tady je místa habaděj pro mě, no ještě tam je asi moc ne, co, ale jo, levorci, tady je místa, tak. Tady budeme stát asi delší dobu, koukám, žlutý taxíci zmizeli, jsou z toho tady modrý, je to zajímavý, každý město má něco do sebe, jestli budu dneska ještě něco jíst, nevím, možná bych asi něco měl ještě sníst, ale uvidím, jestli bude něco v blízkosti hotelu, protože mě už se nikam na motorce jezd nechce, jsem prostě utahanej, unavenej a utahanej a unavenej, hoď tam tu zelenou, kámo. Tak. Hlavně ať mi funguje navigace, abych byl se bezradnej. Absolutně nevím, kam to jedu. Jako uložil jsem si tam malinko nějaký střed města, opět nějaký brutální průjezd nějakýma historickýma uličkama, ale nebude to snad tak divoký, takže uvidíme. Do cíle 44 km a brutálně se těším, fakt se brutálně těším, až se natáhnu, jo. Ty krásu. Hlavně mě prosím vás nikdo nenabourejte, děkuju, jste všichni moc hodní na mě, že mě nenabouráte, jo. Ježiš, to je tak příjemný, že na mě nefouká, ne, že nefouká, že fouká, to je příjemný, ale je příjemný, ne, je nepříjemný, čekej. Je příjemný, že na mě nefouká, je příjemný, že na mě fouká a je příjemný, že na mě nezdí sluníčko, jo, takhle, kámo. To nějak zamotal, tyhle. To je z toho, jak jsem prostě už utahanej, no, borci. Je úplně jednoduchý. To je úplně jednoduchý, borci. No. Jo, brutální šílenost tady, brutální. Jo, kloušet na těch kostkách. A to luxusně, borci. A to luxusně. A to si zleva nebo ne? Nebo to jsou prostředky kolem autobusu. Tam se vyjde autor, dokonce koukám, ale. Furt rovně, borci. Furt rovně a jsem zasekli mezi taxíkama. A už nejsem zasekli mezi taxíkama. Taxíci jedou, tak jedou taky. A když toho ještě bývají chodcí, hele, to je prostě masakr. Tady nechci dát plný kotel na to na těch kostkách, fakt, tyve. Dívej. Jo, to je prostě, tyve, to hrabě jak čtyřkolka a sahaře. Všichni budeme troubit, to víš, všichni borcí. Kudy teďka? Doprava, jo? Takže jdu doprava, borcí, jdu doprava. A podíváme se po Rabatu, taky trošku. Ať nikdo neříká, že to jenom prolítnu a jdu pryč. Když ona krutá realita taková, no. No tak stejně tak to tak bude. Ale borcí, já jsem prostě utahaný, jako jsem dneska podle mě 14. jde na cestě. Nestíhám to počítat. A jsem fakt brutálně, ale brutálně utahaný. Jo. Těším se dneska, až zalazu do postele a natáhnu se. Zítra mě čeká víceméně pohodička, vezmu to po dálnici. To vám řeknu až zítra, to nebudu dneska řešit, to ne. Dneska si užívám Maroko Rabat. Hlavní město Maroka je, pánové. Tady chodíš na červenou.
Tady vás pušet nebudu, holky, sorry holky. Rabat. Tady lidí. A jděte, hoďte. Není zač. Asi nejste moc zvyklí, co, že tady pouští chodce auta, motorky, co? Asi taky by se sorry man. Do tebe vím, kámo. Lepší vždycky mávnout, hele, a oni tady všichni o sobě tak nějak ví. Tak, rovně ne, pánové. Zatím si to užívám, zatím je to v cejku. Ten provoz není tak divoký. Je tady nádherný, pánové, nádherný, jako. Jako jasně, kdybych měl tady víc času, tak se jdu prostě projít a podívat se, jenomže jako já je, kolik je teda, je 4:45, já jsem prostě utáhnej, kámo, z té mašiny. Já jsem z té mašiny prostě utáhnej, jo. To podívej se na tu šílenost tady, jsem. Všichni stojí ve frontě, aby jeli na druhou stranu. Slyšel na tu motorku, že je tak úzká, tyve, ta motorka, tyve. Abych tady potřeboval mé přídavní zrcátka, abych tyhle viděl ještě dál, tyhle jako. Dámy a pánové, Maroko Rabat, jako. Vypadá to úplně stejně jako v Casablance. Jo, navštívil jsem obě města. Můžu si odškrtnout druhou fajfku za dnešek. Je to vypadá to jak nějaký divoký tady, hele. To je ještě, to hrabalo to, tyve. Teď jsem přišel tak o 3 mm vzorku, ale. Je nefungují semafory, borci, takže jako tady to je nějaký divoký, ale. Tady to je nějaké divoké. A tím vzadu nikdo nesejme. Tady máte policii. Tady doprava, prej. A ne, ještě rovně, pák doprava. Tady někomu něco praštil, bouchlo a nabural. Nabural, luxusně, pánové, luxusní nehoda tady. Bacha na to, fakt bacha na to. Tak, tady doprava mi to tahá. Tak se dobře dívej, jo. Historické centrum Rabat. Tak, Vysočina. Když se tady oni zdraví, víš, oni furt říkají salám, tak já říkám Vysočina. Ale tady to je docela klidnější než v Marrakeši. Když v Marrakeši jsem jezdil, prosím tě, když jsi to viděl, když jsi to viděl, tak nechápu, no. Kam je ta navigace vzala? Vysočina. Zákaz zastavení. Pane Rabat. Já mi to říkám vůd do kolečka, víš co, aby se byl v obraze, třeba to přetáčíš, já nevím, že jo. Já jdu za ním, co? Mám kufry, kámo, máš kufry, kámo, myslím na to, máš kufry, kámo. Potřebuji doleva, ale. Já potřebuji doleva, borci, tady, ale jako, to je ten problém, víš, jako. Se mi tady někdo nelepí na prdelku. A jsem prostě nadspu, ne? Prostě vám to ukážu, jak se tady nahluvá to dělá, jo? Dívej se, jo. Vám ukážu, jak se tady dělá, prostě si vyrobí si vlastní uličku. Jo, tady Fredo taxík už je naštvaný, hele. Tady, hele, mezera. Tak, borci, takhle. Díky. Borec. Moc hodnej. Klouže to tady trošku, klouže. Rovně, borci. Fakt to tady luxusně klouže, ale. Tady si nevejdu mezi auta, kurník. To mě nebaví, že to nevejdu. No, jede to. A ještě 37 km do hotelu. Bože, jak já se těším, až se tyhle natáhnu. Dneska. Čau. A je to asi nějaký divoký, jeďte, borci. To je asi nějaký divoký tady. Tak. Ale když člověk jde prostě opatrně, tak to taky jako jde, no. Taky to jde, hele. Ale musí se tady prostě hlídat všechny strany, no. Odhráblo to. Tady byla chodná pichtíka. A doprava, hele, hele. Když člověk nemusí ani přemýšlet. Jo, on to tady prostě hvízno, je mi to úplně jedno, že těch pruhů tady je prostě víc, tyve. Doprava.
Vy máte asi miliardu jízdních pruhů, dívej se na to, kámo. Miliarda jízdních pruhů. Je to někdy v oběd? Víš jak, ne? Musíš jako místní, ale... Jste mi naučili takhle vývorcí, no? Bude zelená, ale každou chvíli. A few moments later. Jako už tady čekáme docela dost dlouho tady. Tady má jedu, ne, co? Mami. A závody, závody, borci! Bože, to je tady šílený, tebe, to je šílený. Borci Maroko Rabat, to je prostě fenomenální. To je prostě fenomenální, tebe. A plnej kotel. Prostě na těch kostkách to luxusně klouže. Dámy a pánové. Tady máme jumpíka malýho, pohoda. Nevím, kolik tady má lítat, ale budeme jako místní tady jezdit. Dívej se na to, ty máš jako asi anarchii tady zase, koukej, máš tři pruhy. A tady není rozdělený kdo, kde, kdo, jak má jet. Jasně, tady máš říkat zákaz předjíždění, ale jako... Chápeš to? Já ne. Já ne. To je prostě tyhle Maroko, kámo. To je Maroko tohleto. Tady máte někdy pití. Tady máte mlíko dokonce, koukám. Mlíko fakt nechci. Díky. Ne, ne. Tady máte tyhle díky. Koukám ten skuter a ten trezor zadu, ty krása. To musí být manévrovatelnost. Super, kámo, tyhle. To je prostě... To nechápu, tyhle. Tady jezdí v protisměru, hle. Tady máte tažín, hle, zase. Nazdár. A někde nějaký pití nemáte? Tady možná něco bylo, ale nevadí. Tady opět vlevo strašný baráky, tyve. Strašný. Tady bych chtěl bydlet, tyve, jako fakt, že jo. To je bydlení snů, tyve, tady. A tenhle se taky hustý, tam se mě hoří, ale tam normálně hoří ho, oheň. No, tyve, to je jak z hronu tenhle, ty blá, jak tam to má, wow. Masaker, masaker, borci, Maroko, Afrika, Bavorák, asi nějaký místní Suliman, tyve. A few moments later. Oh, nahrává to? Nahrává to, se mi navigace tahá nějakou brutální cestou, dívej se, jo, ale ještě mi chybí 15 km do cíle a já tady jdu nějakým pajzlem, jo. To je skvělý tady, to je skvělý, tyve. Já jako fakt se bez srandy už těším do té Evropy trošku, no. Jako je to tady hustý, ale když to máš fakt každý den, týden v kuse, tak už se prostě potom těšíš do normální civilizace. Normální. To je prostě fenomenální, že tady. Tady v protisměru, ale prostředkem tady prostě běží kůň s károu, tyhle. Mazec. Jako koupil bych si pití něco dobrý, když tak. Aby tady byl nějaký solidní krámek, co? Něco solidního. Ty máte asi na mé tuhle banku, tady byla tyhle borcí. Tady krámek. Tady byl krámek. Tady jede auto v protisměru, bacha na to. Nám je tam radši za tři, hele. Tady prostě běží koník. Tyhle, to je prostě, tyhle, to je šílenost. Borcí, šílenost tady. Prodávají asi chleba marockej. Tady máte jako sámošku. Tak snad to nebyla jediná sámoška. Tyhle, to je prostě, tyhle, to je jiný svět tuto. To je fakt jináčí level tohle. To je prostě, to nepochopíš. Když to nevidíš, tak to nepochopíš.
I bordel tady, hele. Hřbitov, ty kráso, tak ty nic moc, ty hřbitovy tady. Ty nemají moc pěkně upravený. Ej, bacha, Iveco, proti směru, tyhle. Nějaký krámek solidní tu nemáte? Nic tu nevidím, no. Kde asi už Steve Pes bych řekl. A i tam je bordel do očí, kámo. Máte oslíka chudáka, tyhle. 14 km do cíle. To jsem zvědavej, po jaký silnici pojedu. To bude drsný asi, dívej si, jo. To asi nebo na mě, nebych typu. Tady byl krámek, kámo. Bylo tady nebo tady? Bylo tady, ale. A few moments later. No, tak jsem si něco koupil, borcí. Snad to nahrává i zvuk. Otočíme se do protisměru, kámo. Jak šikovně. Třeba teďka. Jedeme směr hotel, borcí. Tady jsou závody, le. Koňský spřežení, tedy. Mazec. Je, co jsem si koupil. Není to úplně to, co jsem chtěl, ale nevadí. Zima, kudy by ta navigace kapotáne, jo. Jsem si takhle uložil sám teda, jo, aby navigace chudák nebyla, tom asi nevině, ale... Na druhou stranu tam žádná jiná silnice nevede, takže... Jsem právě myslel, že si koupím něco v té knitře, ale... Si nemě pamatuju, jak se to jmenuje, to je ústí, jako... Takže já jsem se té knitře úplně vyhnul, jo, takže jako... To je to nějaký divoký zase, nebo proč proto tady nejede? Já nechápu, proč mají všude ty příští Prahy, tyhle, borci. Já to fakticky nechápu, jako. A tankovat jsem taky chtěl, tyhle. Tady asi benzínka nebude, kámo. Tady benzínka asi nebude. Tady jde koník. Sám od sebe tady jde koník, tyhle, podívej na to, kámo. To je to prostě, to je Afrika, kámo. To je prostě Afrika. A to dnešní video není tak blbý, ne, co? Ale začátek, brutální město. Pak tam byla ta Casablanca, to bylo taky zajímavý. Rabat byl tak... O, to je příští prak. Ohej, oh, ohej, teď jsem to nějak přepís, kámo. Teď jsem si mám rozbil hubu. Wow. Teď to říkám, je ten asfalt tady takový divoký. Tyve, tak jsem se mám po... Víte co? Wow. Protože ten asfalt tady prostě klouže. A to když vezmeš, tak... Jo. To je ten písek, tyve, to je ten písek, kámo. To je ten písek, kámo. Jo, prostě jdeš tvé... Jdeš prostě 20, hele, a... Tady to ne... Tady dobrý, ale předtím. Předtím byl fakt prostě blbý asfalt a tady máte koník a žere odpadky, kámo. Kde se ten bordel, to je prostě, to je strašný. To je strašný. Teď se si mám rozbil hubu, tyjo, fakt že jo. Za to může ten písek. Písek a blbý asfalt. Ty krása, no. Ještě je to aspoň natočený, tyjo. Bych vám to ukázal, tyhle. Se mi stalo no, asi už po třetí, no, jakoby. Po třetí, ale teďka to bylo fakt blbý, jako. Protože mají taky všude příšní Prahy, oni nejsou vůbec vidět. Je mi jasný, že tady asi značka nikdy životě nebude, jo, ale víš jak, ne. Může mi zase někdo vysvětlit, co jsem si to našel za hotel, je se na to, jak je to je pajzl tady, tyhle. Všude bordel, všude odpadky, všude, všude. Odpadky, vidíš to, kámo? Všude odpadky jenom. Prostě to nepochopíš, tyhle, všude odpadky, kámo. To je nebliká, prostě, to je, já se prostě těším do Evropy už. Jo, to blikání mi trošku chybí, jako no. Nějaký změnění jízdního směru a podobně, jako ukazatel a...
díra prostě v asfaltu, rozestavený baráky, vidíš to? Takovýho materiálu, co to muselo stát. Práce, a ono to prostě není dokončený, jako. Jako pochybuji, že tam někdo bydlí, jako. Tak, ještě mi chybí 6,5 km. A tady zmizel asfalt, tyve. Dílo, ty si žijeme srandu. No podívej se na to, jak jo, to není normální navigace. Takže já jsem si tuhle cestu užil sám, jo, takže jako za to si můžu trošku sám, ale nečekal jsem, že tady bude taková silnice teda, no. Takže tlumič zase poteče, skvělý, jestli teda máš co tec, teda nevím. Tady máte psíka, no. Já si tady se dám lehký offroad tady. Doufám, že to je jenom chvilkový a že tam bude zhluku asfalt, no. Tady má dvojku, ale. Jako on to není úplně jako šatolina, jo, ale je to hrbolatý jako šatolina. Jako jestli to skončí, tebe, tak potěž zadek teda. Takže jako rovně tam toho moc nevidím teda. Ježiš, to je zážitek, to je zážitek. Jo, navigation, kdybych to nechal, jak to původně bylo napsaný, tak bych jako já normálně. Jako já jdu rovně, ne pánu, někam. Já jdu rovně a tam to nevypadá jako moc líp teda. Ty krásu, to je jako dobrý hardcore teda tam. Nemám tady vzít nahoru doleva potom. Třeba podívej se ten prach, ty bože. Borci, dá se to projet zrovně vůbec? Nebo se to nedá projet zrovně? Už tady paní se nedá předjel, jako, co ani brzdíte. Ale mám prostě motorku, nazdar. Podívej se na to, to je místo toho, to je místo čtyřkolky, jo, kámo. A tady je fakt písek, jako, tady to se zahrabu tady, ale. Jo, tady si rozbiju držku, ne, pánové. Jestli se tady zahrabu, tak potěž zadek. A pojď, on děvde, pojď. No, dobrý, to je. Ty krása, to je jak v tom, na samozřejmě, ne, pánové, tyve tady. Krásu, banjoure, ty co se mnou zažiješ? Tuto není oficiálně příjezdová cesta k hotelu, já jsem si to dal jakoby trošku, jako bych si zpestřil jako poslední den, předposlední den, ale když vidím, co jsem si vybral zase za blbost, tak jako tlumič vypadá v pohodě. Boha jeho nepánové, to je prostě finish video, jak má být, no. To je finish video, jak má být. Tady se písek tady, hele. Krása, to je silnice, toto je díra, kámo. To je silnice, borcí. No asi navigace nepočítá s tím, to teď nějak opravujou tady, no. Já to taky nevěděl, no. Takže nešehnu to za přední brzdy, hlavně kámo, prosím tě, když už tak zadní, no. Jo, ne, pánové, příjezd k hotelu, to je normálka tady, to je normální. To je úplně v pohodě. A je bocha na borce. Teď mě z tím motorky nesundá. Ještě mi chybí 5,4 km. A 300 pade doprava, hele. To bych mohl jít už na nějaký normální silnici, ne? Aspoň co? Ty krása, to je zážitek. To je zážitek. Už nepotřebuji čtyřkolku, kámo. Banjor udělá stejnou službu, ale. Tady zase písek, ale bacha na to, hlavně to nepolož, kámo, hlavně to nepolož, ale byl bych naštvaný. Za dva. Přitom to tady značení jako žlutá silnice, to znamená, že by to měla být druhá třída, jo, tady to. To je tak šestá třída, koukej odpadky tady. To je tak šestá třída, tě. Slepice v tom jsou, no tyva, to je brutus tady, dámy a pánové. Pak si kupuj kuřecí tažín, tyve, jako když tady slepice žerou odpadky. No. Tady je prava naštěstí, ne? A tady je prava už, jo, ne? No, hezký, jako. Wow, přední kolo. No, sorry, man, sorry. Jestli jsi mě pouštěl, já nevím, a prostě jsem měl já, nazdar, kámo. Tak tady je kanál, kopeček, díra.
vyfrézováno, to je skvělý, tyž to je silnice. Tak, co guma? Guma je pěkně špinaváno. O bože. A tady bych se mohl když tak někde najít ještě, ne, co? To víš, tady chytí tu slepici, ale co žere ty odpadky a udělají mi jiné, to je jasný, to je jasný, kámo. Mám pořád zasraný ty gumy od toho písku, takže žádný klopení zatáček, ne pán, žádný. Prostě pěkně, opatrně, polehoučku. Jak ty gumy vypadají? No, ty jsou úplně ty od písku, no. To není úplně dobrý, no. Tady je benzínka, ne pánové, je tady benzínka, je tady benzínka, jo, proč křičíš, já nevím, kámo, protože mám rád, že tam je benzínka, a protože jsem 1,7 km od ubytování, juhu, já si myslím, že konec cesty byl luxusní, takže s náma asi rozloučíme, chcete ještě vidět ubytovaný pokoj, nebo ne, ubytné, chcete vidět ještě, jak se ubytují na pokoji, jo, chcete to vidět, protože nechcete vidět. Ale kašnu na to dneska, mám to ukážu teda ráno. A few moments later. Je to ono? Je to ono, nebo to není ono? Relax Hotels. Já se ještě podívám, ale to je podle mě ono. To je podle mě ono. To je podle mě ono. Já se ještě podívám teda. Tak, jelikož neumím číslovky. Tak si myslel jsem v prvním patře, mám to druhý patro. Je to logický, že mám pokoj 201 a to je vždycky druhý patro, ne kámo. Vlastně, no, to říkám, ale. 201, hello. Tak. Všude rozsvítíme. Klasika. Lednička je super. Postel je super. Sem si dám všechny věci, to je super. Jsem prostě v takovém lepším hotelu, no. To funguje jak borcí. Jak to funguje? Voila. Dokonce asi uvidím skoro na svým motorku, když zaparkuji nějak šikovně. No, tady nějaký obchodní centrum, možná, že se tam budu podívat, že bych se třeba ještě najet. Já myslím, že tam určitě něco bude. Takže to je všechno, je pánové z dneška. Loučím se s váma a jsem utahaný. Zítra mě čeká poslední den Maroku. Na krásná koupelna, konečně taky. Čeká mě poslední den Maroku, užijeme si to ještě spolu a pak mi čeká Evropa ještě. Ještě mě čeká hodně kilometrů, dlouhá cesta, dlouhá cesta. A těším se ještě, bude sranda. Hlavně nesmím zapomenout vyzvednout drona. Tak se mi teda tím hezky a zatím čus. Já si tady užiju zdejší hotel. Paráda. Afrika, kámo, Afrika. Aha. Dron není, dajme pánové, dron není. Krásný. Bojíte se výšek? Já taky ani ne. Luxusně tady fouká.
Thank you very much.